Ahoj lidičky, vítejte u dnešního videa. Jsem moc ráda, že vás tady dneska mám. Jmenuji se Hanka a jsem digitální nomád, což znamená, že pracuju z notebooku a u toho cestuju. No a do toho natáčím tady tyhle videa ze všech možných koutů světa, kam se zrovna jedu podívat. V dnešním videu si povíme 10 zajímavých praktických tipů, které můžete využít na Bali, a jsou to tipy, které bych si já sama přála znát předtím, než jsem jela na Bali, abych tady ten život měla lehčí. Tak pojďme na to. Úplně základní a první věc, kterou byste o Bali měli vědět, je, že tady se prostě nechodí pěšky. Žádná hromadná doprava, autobusy ani nic podobného tady moc nefunguje, takže všude jezdíte buď to na motorkách, a nebo taxíkama. Tudíž přichází můj úplně první tip, a to je: stáhněte si aplikace Gojek a nebo Grab. Obě tyhle aplikace jsou úplně stejný, možná malinko víc používanější je Gojek. V obou těchto dvou aplikací si můžete objednat jídlo, můžete si objednat transport, takže můžete si objednat taxík, a to buď to auto, a nebo i taxík ve formě motorky. No a v neposlední řadě přes tuhle aplikaci můžete například objednávat jídlo ze supermarketu, nebo můžete si zavolat Gojeka, tak se tomu tady říká, můžete si zavolat Gojeka, aby vám přijel a pomohl se stěhováním. Prostě Gojek a Grab se tady používá úplně na všechno a je to aplikace, kterou reálně budete potřebovat, nebo aspoň vám opravdu hodně ten život tady ulehčí. Tip číslo 2. Nepijte vodu z kohoutku. Ono totiž moc po světě není standard, že by tak jako v Česku se dala všude pít voda z kohoutku. A zrovna Bali je krásný příklad místa, kde vodu z kohoutku opravdu nepijte, mohlo by vám z toho být fakt blbě. Místo toho na drtivé většině ubytování najdete takový velký barely s vodou, ze kterého si prostě tu pitnou vodu napustíte. Samozřejmě vyčistit zuby nebo vysprchovat se je tady úplně v pohodě, to se bát nemusíte, jenom tu vodu prostě nepijte. Tip číslo 3. Půjčte si motorku, nebo respektive, já říkám motorku, ale myslím tím skútr. Nebo můžete si půjčit klidně i normální motorku, i to se tu dělá, ale skútr je teda mnohem praktičtější, protože se do něj vejdou věci. Když si půjčíte skútr, můžete se dopravit kamkoliv po ostrově, kam jim chcete. Což mi připomíná, nezapomeňte si v Česku vyřídit mezinárodní řidičský průkaz, abyste na Bali mohli legálně řídit. Díky tomu, že si pronajmete skútr, tak se vám otevře vlastně možnost jet kamkoliv po ostrově, kam si jenom zamanete, což mně přijde úplně úžasný. Tip číslo 4. Zařiďte si SIM kartu neboli data. To můžete udělat instantně hned na letišti, jak přijedete, ale musím říct, že když to uděláte na letišti, tak je to dražší. Každopádně já to třeba vždycky dělám na letišti. Obchůdky, kde prodávají SIM kartu, se jmenují buď to něco celular, anebo přímo oficiální obchody od operátorů. Nejznámější a za mě asi, co bych doporučila, tak je Telkomsel. To je něco jako indonéský Vodafone. Jednoduše přijdete do nějakého takového krámku, řeknete, že chcete SIM kartu, oni se vás zeptají, kolik chcete dát, a vy na místě zaplatíte. Tip číslo 5. Smlouvejte ceny. Bali není zákonama tak striktní v těchto věcech, jako je Česko. Takže ti obchodníci si ty ceny můžou nadstřelit v podstatě tak nějak, jak chcou. Takže když vy přijdete do nějakého obchůdku, třeba nějakého lokálního krámku s oblečením, tak vám ta prodavačka pravděpodobně od začátku řekne totálně nastřelenou cenu. A pokud jste turista, který vůbec nic netuší, tak si to za tu cenu třeba kolikrát i koupíte. Pokud ale už něco málo víte, tak pravděpodobně víte, že můžete začít smlouvat. Smlouvat nemusíte pouze na tržnicích s oblečením, můžete smlouvat třeba i ceny taxíku, a to nejvíc se vám to bude hodit asi na letišti. Další tip. Balíci jsou strašně takový vřelí, hodní a usměvaví, a proto přichází bod číslo 6, a to bych vás všechny chtěla poprosit, aby pokud jedete na Bali, abyste se naučili říct jejich lokálním jazykem alespoň něco základního jako děkuji. Na Bali mají vlastní balíštinu a používají i bahasu, což bahasa je vlastně jazyk, který se používá napříč celou Indonésii. No a právě v indonéštině se děkuji řekne terima kasih, terima kasih, anebo můžete říct jenom tu koncovku, a to je makasi. No a kdybyste to chtěli říct balísky, tak je to suksema. Naučte se alespoň tuhle základní frázi, protože tím ukazujete, že máte alespoň trošičku respekt k té zemi, kterou jedete navštívit. Tip číslo 7. Choďte do prádelny. Na Bali je na každém kroku nějaká prádelna. Vy reálně vezmete hromadu svého špinavého oblečení, dáte ho prostě do nějaký tašky, zajdete s ní do prádelny, zaplatíte a další den si pro prádlo zajdete, budete ho mít vypraný, vyčištěný, vyžehlený a složený. To je naprostý luxus a já jsem si na to natolik zvykla, že když jsem se vrátila do Česka, tak pro mě bylo strašně těžký začít zase prát oblečení. Tip číslo 8. Mějte u sebe hotovost. Na Bali se totiž na spoustě míst pořád ještě nedá platit kartou, takže mít u sebe hotovost je hodně výhodný. Jak získat hotovost? Ne, nemusíte si v Česku měnit český peníze na indonéský rupie. Stačí, když přijedete na Bali a vyberete si z bankomatu české karty. Na Bali normálně fungují, ať už při placení na té
terminálech, ať už při výběru z bankomatu. Bod číslo 9. Tenhle bod neplatí jenom pro Bali, ale doporučila bych ho asi tak nějak jakýmukoliv cestovateli, a to je mějte více platebních karet a pokud si to stihnete zařídit, tak i 2 cestovní pasy, protože nevím, jestli to víte, ale v Česku můžeme mít legálně 2 platné cestovní pasy. To se potom hodí, když jeden ztratíte nebo cokoliv, prostě máte vždycky záložní pas. No a proč více platebních karet? No tak za prvý může se vám stát, že vám třeba bankomat sežere kartu. Mně se to takhle stalo relativně nedávno. A kdybych měla pouze tu jednu kartu a byla v Indonésii sama, tak jsem v podstatě v protože bych neměla reálně čím platit. Proto je dobrý mít vždycky více karet. Já mám těch platebních karet třeba 4 nebo 5. No a balijský tip číslo 10 je vyberte si správnou lokaci, kde budete na Bali bydlet. Protože to je docela stěžení. Ona každá část Bali je úplně jiná. Pojedete do Canggu a budete se tu cítit úplně jinak, než když pojedete do Ubudu. Tam je to hodně takový spirituální, jogový. Nebo zase když pojedete do Uluwatu, tam je to prostě hodně o surfingu a podobně. Nebo když pojedete do těch vrchní částí Bali. Prostě každá část Bali je úplně jiná. A já nebudu teď zacházet do detailů, protože to bych tu byla strašně dlouho. Ale pokud o to máte zájem, tak mi napište do komentáře a já bych natočila video o lokacích na Bali, kde vám to pěkně všechno krásně popíšu. No a tím jsem se vlastně dostala na konec dnešního videa. Já moc děkuju všem, kteří jste se dokoukali až po sem. Já doufám, že pro vás video bylo užitečný a že třeba někomu pomůže. To mi udělá vždycky moc radost. Pokud ano, určitě mi to napište. Nezapomeňte dát na tohle video like, pokud vám něco přineslo. Nezapomeňte odebírat tenhle kanál, pokud nechcete, aby vám uniklo žádné další video. A nezapomeňte mě i sledovat na Instagramu, pokud vás zajímá více z digitálně nomádského života, protože teď budeme hodně cestovat, tak se s náma můžete podívat na spoustu zajímavých míst všude možně po světě. No a mějte se krásně. Ahoj!